V dnešním videu si ukážeme, jak zapojit tady ten rocket panel. Já mám trošku modifikovaný, protože původně tam má být zásuvka na 12 V. Já tam mám dva měřáky pro měření dvou baterií. Tak, jde o panel koupen na AliExpressu, odkaz vám dám pod videem. A jeho zapojení je úplně jednoduchý. Zvládne to i like. Tady máme přívod napájení. Jo, plus, minus, přivedeme na 12 V, díky tomu bude svítit podsvícení a zátěž potom ovládáme pomocí těchto fastonů. Tady připojujeme světla, anebo ovládací relé na světla. Já tady mám koupený relátka. Tyto relátka jsou včetně pojistky. Tohle je 30A. Takže pro větší zátěž. A je to včetně patice a z patice vedou 4 vodiče. Co se týče zapojení. Takže zde přivádíme napětí z baterie a zde je ovládání světel, zem a přepínači. Jo, takže tady to jde k přepínači. Máme tady laboratorní zdroj na 12 V a celý si to zapojíme. Takže jako první věc přivedeme napětí k tomu vypínači. Potom přivedeme mínus. Tohle. A. Tak. A teď nám bude fungovat vypínač, ale zatím nic nebude spínat. Zapneme. Takže vidíte. Funguje. Tyhle necháme vyply. Ukážeme si to na tomhle prvním. Tak, rozhodneme se, pokud chceme spínat malou zátěž, můžeme rovnou zapojit sem plusovou část spínané zátěže nějakého malého světla. Já se ale rozhodnu spínat zátěž pomocí relátek. Takže tenhle ten pin povedu do relátek. Vezmeme si na to žlutý vodič. Tak. A použijeme relé. Tady ty čtyři. A dáme to na bílej. Bílej. Tak. Bílej máme. Potom musíme k relátku přivést napětí. To znamená plus. A minus. A minus je žlutej. Ovládací je červený. Jo. Takže si to jdeme vyzkoušet. Cvaká. Cvaká.
Můžeme si to vyzkoušet i takto. Jo, slyšíte? Dobře. Teď vezmeme multimetr a uděláme kontrolní měření. Takže do minusu. Minus je společný. Všechny. Tak. A ovládací je tenhle červený. Ten budeme měřit. Zapneme si. Dáme na červený. Je to zapnutý, takže 12,5 V. Vypneme. Nic. Zapneme. Vypneme. Zapneme. Jo, vidíte, 12,5 V. Když vypnu, relátka odpojí. Ještě si můžeme vyzkoušet, když vypnu napájení, tak uslyšíte cvaknutí. Jo, relátka fungují. No a to je celý.